Pojďte k nám na naše lovutě prodloužené jízdy. Dnes jenom za 1000 rupií. Zadarmo k tomu. Cukrová vata. Cukrová vata. Tady ne, tady. Tady je lopár. Lopár, arák. Arák pro každé dítě. Držte naše páčky pěkně dole. Ano, a jedeme, roztáčíme. Už se to roztáčí. Thank you.
Nalevo vidíte tradiční benské Ngada kultury domy. Napravo vidíte prodejny s Coca-Colou. Za mnou vidíte nasráno od slepic.